Čau lidi, vítám vás u svého prvního videa na svém novém kanále. Říkají mi Tixik a rozhodl jsem se točit let's play. Jako první hru jsem si vybral první díl Darksiders. Hra vyšla v roce 2010 a je to taková klasická RPG mlátička. Takže předtím, než se ještě do toho pustíme, tak jenom pár informací na začátek. Hru bych chtěl dokončit celou od začátku do konce, asi tak ve 20 až 30 minutových dílech. Hrát budu na nejvyšší možnou grafiku, jakou mi to moje sestava dovolí, a videa budou vycházet snad každý den. Takže rovnou, bez dalšího asi, jdeme rovnou na hru. Tak, zvolíme si rovnou novou hru. Jasně, chceme přepsat. Obtížnost si dáme normální, nízká je fakt nízká. A nebo ne, dáme apokalyptickou rovnou. Ať je to trošku zážmější. Tak. Jinak hra má kompletní český titulky, takže myslím si, že s překladem nebude žádný problém. No a jdeme rovnou na to. Since the dawn of time, the armies of heaven and hell have waged an endless war. Drawn to the conflict was the Charred Council, an entity bound by ancient laws to preserve order and balance. It held that any great power unchecked threatened the very fabric of the universe. In time, heaven and hell came to honor the council and its laws, for none were beyond the swift and terrible justice of the council's enforcers. A fearsome brotherhood known as the Four Horsemen. Amid the turmoil, the first humans emerged. The council foretold that these weak but cunning creatures would someday be integral to the balance. Thus, a third kingdom was named, the Kingdom of Man. By order of the council, a truce was forged between heaven and hell. The great pact was bound by seven seals to be broken at the appointed time, when man's kingdom stood ready for the end war. A battle that would bring balance and determine the ultimate fate of the three kingdoms. Accident in lane 3 and 4.
Tak jo. Takže jdeme vlastně, jdeme rovnou do akce. Takže, hlavní postava, za kterou hrajeme, je tady vlastně jeden ze čtveřice jezdců apokalypsy, Válka. Takovej velký smolnatý chlapík s dlouhým mečem. Okay. No a hned v tom, jakoby docela dlouhým openingu, vidíme, že tady začíná zuřit válka mezi jakoby mezi nebem a peklem. No, s tím, že jakoby na zemi začínají padat meteority a z těch meteoritů jsou vlastně tyhle démoni, který se perou s andělama, kteří teda než spíš než nebesky vypadají tak jako mechanicky. Tím se ty démoni to jsou správný pořádný držky. Tak, hra je docela jako plynulá, sviští to. No, a akorát... je to rychlá mlátička, prostě... RPGčka, tam je spousta skillů a nakupování itemů a tak. To samozřejmě execute nemůže chybět. Hraje se to dobře. Hraju to teda na ovladači od Xboxu. Nevím, jaký by to bylo na klávesnici, asi nic moc. A ten začátek je dost naskriptovaný, ale potom je tam ten otevřený svět docela větší. Není asi úplně jako extra velký, ale stačí to. Jo. Hej, pořešíme pár démonů. Svištíme na auto. Nějaký velký chlapík už. Samozřejmě destrukce, všude chaos. Jo, můžete takhle zvedat nákladňáky a pokusy a všecko. Paní uvidíte. No, teď říkám. Jakoby za tu válku nejste tady z těch bojujících stranách a ani jednej. Jste, jak bylo v tom cinematiku na začátku, tak vlastně jste jakoby vykonavatel tý vůle té rady a proto vlastně tady překračují ty meze oboje strany, jak nebe, tak peklo, takže no, my tu vlastně vlátíme na kopici obě dvě strany. Jak říkám, ty andělé vypadají spíš jako nějaký druh mecha než anděl, ale OK. Protože válce není moc dobře, ale... následujeme tady velkého chlapíka. No, ovládání je plynulý a pohodě jako... víc destrukce. Tak ovládání, jak jsem říkal, ovládání je plynulý. Šlape tak, jak mám. A jediný, co je takový neohrbaný, nejen moc příjemný, tak je to lokování těch nepřátel. Protože to vlastně... když chcete si takhle zaměřit na nepřítele, tak tlačítko musíte držet. A ještě se vám to jako... ještě vám to ořízne ten výhled. Ale to si řekněte za hodinu, to nechci. Říkal, tady je to takový, ten začátek takový přímočarej, ale zase žádný pomalej start, akce od začátku. Démonický sajrajt. Čo, budeme lepší plát, aha. Tak vlastně válka má zatím teda ten svůj meč, ale postupem času tam je víc zbraní, samozřejmě víc pomp a víc bomba a různý další abilitky a tak, ale k tomu se dostaneme.
nahoru. Wow, wow, wow. Aha. Páni démoni vyřešili ten problém s těžkohoděným andělem. OK, tak. Přehopsáme. Víc sajrajtů. Dobrá, že se cesta zpět. To myslím, že jde zničit. No, jak říkám, teď je taková ta tutorialová část, kde vlastně z toho nic nepadá. Oh. Pryč s váma. Víc témů. Jo, tohle se vlastně udělá vždycky, když nějaká ta část, kde je potřeba vyklidit vždycky tu oblast od těch všech démů. Tak funguje to v roli, všechno. Můžu použít takhle i tu. Jako nejsou tak silní, ale když je hodně, tak dokážu trápit. Dál. Tak, že dolů. Dobrá. Dobrá, právořka helikoptéra. Nic. Aha, špatně. Jo, a pak ještě vlastně funguje na tohle házení, tohle zaměřování a to se na to lokne a to je určitě lepší, si myslím, ale záleží na každém. Říkám, válce je úplně jedno, jsou démoni nebo anděle, poruší pravidla všichni, takže pořád se změní. Tyhle ty anděle jsou trošku nepříjemnější s tím střílením, ale to nebude žádný problém. To by bylo. A na mapičce vidím nějakou letku. Že by. Impossible. Abaddon. What is this? Where are my brothers? This cannot be. The final seal. My lord! How did this happen? Ugh!
The seventh seal was not broken! Abaddon! What in heaven's name have you done? I answer the call. Tahle hra fakt na nic nečeká. Nehrajeme ještě ani 4 hodiny a máme první boss fight. Máš? Nějaký. Jo, to je rychle. Těch hitů moc nestíhám dávat, teda musíme si stavit. Točit? Tak pojď. Nejde víc jak tři, tak. Asi ani nikde nemá životy.
Ne? A? O. Aha. Run. The law has been broken. And so have you, horseman. The law is clear. When the seventh seal is broken, four horsemen shall ride forth to punish the wicked. Be they sons of men, lords of heaven, or the dregs of hell. All upon the earth will be judged, and the pact forged anew. You forget your post, horseman. You forget the law. No call was given, yet the destroyer marched, and there you were found, under his black banner, if the claims are true. To hell with your claims. The seals were broken. I was summoned. Then where are the other horsemen? Were they not summoned as well? The seven seals are hidden, as they have been since the pact was forged eons ago. All of them intact. There was no call. You aided the Dark Ones, broke a sacred covenant that has doomed mankind, and threatened the balance. Do you deny it? When I rode, heaven and hell were already at war. Abaddon was there. He knew something. Abaddon fell, fighting off the chaos you unleashed. I fought powerless against the demons, and still you accuse me? Your defeat proves nothing. Likely the destroyer cast you aside when he was finished with you. You have defiled the law, horseman. You will be punished. I serve only the council. Only the balance. As the horsemen always have. Send me back. I will punish the ones responsible. How? What hope do you have against the destroyer's armies? You are powerless. Then I will fail. And the demons will have carried out your sentence. Very well. You will return to the Earth. But you will be watched. Come forth. The Watcher is bound to you. It will ensure your loyalty. Remember that, or I will really get under your skin. Enough! Rise, war, and arm yourself! Takže, no, jsme tady u té spálené rady a oni vlastně obvinili válku z toho, že se do toho pletl, no, že vlastně zasáhnul, když oni ho jako nepovolali, když on tam říkal, že povolán jako byl. No, tak asi uvidíme, jak se to dořeší. Jo, tam je asi jeho nový meč. Já každopádně válka přišel o všechny ty své schopnosti a tu sílu, co měl předtím, ještě před chvílí. No, ten meč je do formy. Požírač chaosu. Dímí.
gejzír čepelí. Vyžaduje tu inventář. Jasně, přiřadit. No jak říkám, tady už je ta část, kde sbíráte vlastně už zbroje. Jo, vidíte tady vylepšení místa na další zbraně. Artefakty. Různý schopnosti, pasivní schopnosti, tu docela jako kopice. Tak, přiřadíme. Máme asi samé tečky. Tak. No. The souls of the dead will be your currency. Some enemies are more easily bought than killed. Jasně, čím jiným by se tady platilo než dušema. Něco připomíná, ale OK. Tak, jak se tohle tady takhle vyvolá a... Okay, tak jo, kročem dál. A tady asi, teda jak jsem říkal, obvinili válku, že se do toho pletl, ale... Že ho nepřivolali, ale... Říkal, že slyšel přivolání tam na začátku, takže... A proto se divil, že tam jenom on a ne ty jeho zbylí tři bratři. No, vlastně teda dva bratři a sestra. No, uvidíme. Kročeme dál. Jo, duše. Duše se vyskytují ve třech podobách. Měna, zdraví a hněv. Jasně. Takže to bude asi spadat z těch démonů a těch všech. Services, but perhaps you can strike a bargain. The council confers with demons now, does it? Since the truce was broken, some demons have fallen from the destroyer's favor. Volgrim is one such outcast. He has long sought an audience with us. How long have I been here? Looks like our trajectory was a little off. Not so fast, horseman. Let's lay down a few ground rules. Until this is over, you're a dog on a leash. I say bark, you bark. And if I have to kick you, you'd better not bare your teeth. Understand? Or should I teach you to play dead? Good boy. Takže tady jsme ještě vlastně od té spálené rady dostali tady toho kamaráda hlídáčka, což jako ten se mi nelíbí už teď. No. Tak jo, takže zase další. Koukám, že země dostala zatím docela na, jako na prdel. Všecko rozpadlo. Nějakou dobu jsme tam byli. Nějakou dobu to tam ještě neřekli. Ale očividně to nějakou chvíli trvalo. Předtím to tu tak rozpadlý nebylo. Jestli tady z těch zombíků někdo vstane. No jinak tady těhle z těch akrobatických kousků je tady, no, co jsem říkal. Ty určitě vstanou. Překvapivě. No, to říkám. Here comes the welcome party. Welcome party.
Vyzkoušíme nový meč, aspoň. War? Why don't you introduce yourself? Tak jo, No, jak říkám, to targetování je takový trošku neohrbaný, ale to je ten vozmu. Dokon si myslím, že by tady šlo... přibyl. Myslím, že i takhle. Vlastně to vápěr může rozmáčknout a tím dřív dostanete tyhle ty životy ve duše. Ne jako mírný. To je jednodušší způsob, než se s tím mlátit, ne? No, tak jo, takže jsme tady, zatím vrátili jsme se na zem, prošli jsme vlastně takoby tu tutorialovou část, kde se naučíte to ovládání a tak, a trošku vás to, trošku to jako nahodí ten příběh, no. Takže jo, tady to teda pro dnešek ukončíme, zatím. A no, uvidíme, jak se zatím se to vypadá docela dobře, a uvidíme, kam nás příběh zavede. Takže zatím se mějte a uvidíme se u další epizody.